Dámy a pánové, zdravím vás tam u dnešního videa ze hry Mafia. Dneska jdeme na misi Omerta. Já to nebudu vykecávat a rovnou se vrhneme na to. To, co se stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad. A sám se ještě dneska nepostaví na nohy. Tohle je válka a my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejde sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s radním, kterému si zabil syna Tome, a ten na nás štve policii. A všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Včera měl prokurátor šťastný den. Včera nás zradil Frank a vzal si sebou všechny naše účetní knihy. Cože, Frank? Ten přece... Tak to teda on prozradil místo toho překladiště? Ne, to si nemyslím. Frank nechce mít ruce od naší krve. Vypadá to ale, že do životí pro mě už mu není tolik proti srsti. Ty účetní knihy poskytnou prokurátorovi nespočet důkazů na proces proti nám. Ale jsou k ničemu bez Franka. Musíme Franka odstranit. Zabít Franka? Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? Tome, znám Franka víc než 20 let. Všechno, co mám, jsem získal společně s ním. Ale Frank porušil omertu. Nevím, proč to udělal, ale určitě k tomu měl důvod. Teď ale taky my máme důvod ho odstranit a získat ty knihy zpět. Jinak jdeme bručet, a to napěkně dlouho. Když myslíte, pane, pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Řekl bych, že dnes máme také poslední šanci něco podniknout dřív, než Franka někam uklidí. Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Jsou to docela dobří informátoři a mají kontakty na policii i u soudu. Jeden z nich to bude určitě vědět. Tlustýho Bifa z čínský čtvrti už znáš a malej Tony se vždycky potlouká na ostrově okolo muzea. Potom najdeš Franka. Za žádnou cenu ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde jsou ty knihy. Rozumíš? Ano. Frank bude mít určitě ochranu. Těch se musíš zbavit. A až se dozvíš, kde jsou ty knihy, zastřel ho. Ano, pane. Udělám to tak, jak chcete. Hodně štěstí, Tome. Teď si běž k Vincenzovi pro zbraně a k Ralfovi pro auto. A pamatuj si, že tohle musíš dokázat. Jinak je to náš konec. Zatraceně. Co si to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. Franku, proč jsi to udělal? Proč? Já tě nechci zabít. Já tě měl tak rád. Promiň, Tome, ale mám moc práce. Ok, já se jenom zeptal. Ralfe, co tady děláš, proboha? Chceš, aby na tebe to auto spadlo? Tak co, Ralfe, co pro mě dneska máš? Ahoj, Tome, mám tu jeden novej bourák. Jak jinak? Je ještě o maličko lepší než V8. Má 80 koní. Docela dobrá mašinka. Je to jak mašinka, nepřijde, spíš jako auto, hele. Mám to tady škrábnutí, jo? To nechci, to je škráblí, oprav to. Malinko změnili zámky, ale když člověk ví, jak na to, tak je to hračka. A je to. OK. Možná se ho i vezmu. Možná se vezmu spíš svýho pohřebáčka, ten je lepší. Azdar, Vincenzo. Čau, Vincenzo. Asi už víš, do čeho dneska jdu. Jo, vím. No, co naděláš? Frank s tímhle musel počítat. Co mi dáš za zbraně? Colt 1911 se bude určitě hodit, ale dostaneš taky tuhle upilovanou brokovnici. Na Sicílii se jí říká Lupara a vyřizujou se tam s ní účty. Tohle je bohužel přesně ten případ, kdy je jí potřeba použít. Má malej dostřel, ale ohromnej rozptyl, nejde se z ní netrefit.
Nikdy mě nenapadlo, že se zrovna takhle setkám se sicilskýma tradicema. No, svět je nevyspatatelný. Když já beru svoji lásku 1911, odemknu si tady tohle fáro, já to sice už jakoby asi umím, ale tak jako, jak jsem procvičil, ne? Já takhle to tam pošťourám, hej, doleva, doprava a mám to odemčený. A ceně s tím nejedu. Jako, protože s něčím, co má píchlou gumu, jako nepojedu, to fakt ne. Tady je ten fešulín. Já ho vezmu, startu a jedu. Kam zmizel Ral? Jo, tamhle stojí. Jdem. Chinatown! Tamhle je ten špekoun, už ho vidím, jak se tam postává. Zastavím proti směru, pěkně slušně. Jsem přece jenom učiněnu, takže... Nazar. Posílá mě pan Salier. Třebuji vědět, kde policie drží Franka. Promiň, Tome, o tom já nic nevím. Kus se zeptat Mario Tony, ten se z nás prodá. Dobré, díky. Jseš moderný. Co já mám taky troubit, frére? Hovado. Jaký čínský policajt mě tady nebude říkat, co mám dělat. Puj! Tohle policajt musím být nenápadný. Jsem jenom nevinný pohřebáček. Jsem jedou ty policajti. Dobrý. Nazdár. Zdravím tě, Tony. Pan Salieri by potřeboval vidět, kde Poldové drží jeho konciliériho Franka a tlustý by říkal, že ty bys to mohl vědět. Nazdár, Tome. Hele, já nevím, kde přesně Franka schovávají, ale znám jednoho parchanta, který o Frankovi a Poldech tuhle něco plácá. Říká se mu Idiot Joe, protože je to úplnej idiot. Potlouká se na plácku pod mostem, kousek od Mertonova servisu. Poznáš ho podle toho, že je úplně plešatej. Díky, to nemáš tu. Okej. To je úplnej... Co štěkáš, ty čokléden? Tě přejedu a dám tě polívky. Sakra, nezvedli most. Ale už se zvedá, to prejedu. Pojď, rozturuj to pořádně, Tome! Jedu! No tak, to bylo úžasný. Tohle auto, to je prostě k nezaplacení. Jak já tohle auto mluvil? Teď za nic nevyměnil. Měl lepší auto ve hře. Sákra, to byla červená. Jemu jedu. S tímhle autem není problém. Nemají šanci mě dohnout. Ne! Jejda. Ten obrubník mě trošičku zbrdil. Já jsem cajku. Dokud nevypadne rakev, je to v pohodě. Tohle bude ono. Tak tohle bylo Wofous. Fakt se o Franka boje, když ho vozejí v opancéřovaným autě. No nic, projedeme se a uvidíme, kam mají namířeno. Jdem po něm. Furt nechápu, proč jde z dálniční hlídku, ale víš. Teď mi vyjede ten kamion. Já si to pamatuju. Sráči. Tohle byla vždycky úplně největší zrada pro mě. No chodem, kde se mi vzalo zpátky to světlo a skla? No se to auto opravilo mezi tím, co byla ta cutscena. Teď jsem si to všimnul. To je dobrý. Máš koukat na cestu. Ta dnešní doba, všichni koukají do telefonu, nerozlídnou se a pak to takhle končí, no. Já jsem přece jenom nejsem nejmladší, tak prostě nemám ty reflexy, abych stihnul zabrzdit, tak prostě ho mám trošku jako líznu, no. Je tady! Jo, jsem tady. Hej, ne! Ale, ty šmejde. Víte, to má krásný fáro tady zaparkovaný. To je panečku něco. Jsem mu svýho kolitíka a jdu na ně. Hej, hoši! Můžeme to vyřešit? Pardon, to jsem nechtěl. Jako normální lidi. Hej! Já se tady chci rozumně domluvit, jo? Já na vás nebudu třet, vy na mě taky nebudete. A tak tohle asi nepůjde. Hele, ještě někdo, víte, že já vás zabiju, jo? Pro mě to jako není problém, já jsem jako sakra dobrý. Já to tady s váma chci vyřešit. Jako diplomaticky, bez toho násilí. Ty tady střílíš do chudáků nevinných občanů. Je to úplně zbytečný, fakt nikam to nevede.
Ještě se mi nedal jedinou ránu, máte fakt jako špatnou mužku. Oproti mě, já jsem snad ještě jako skoro žádnou neminul. Hej Franku, vrať se! Mera, já jsem jí problém, o tady je vyleštěná ta podlá panečku. Víte to, jak se to tam leskne? Tak mám pomůžet místo zrcadla. Máte tady někdo nějakou zbraň, krom toho Thompsona? To Thompsa se ale vemu milé rád. Čmajs? Ne, já nechtěl to Magnum, já chtěl to Thompsona, mám toho Thompsona? To Thompsona nemám. Nemáš to Thompsona? Mám Thompsona bez náboju. Tak to mi je dost jako k ničemu. Mě tu brokonici potřebuju. Thompsona tady nechci. Hej, hej! Halo! Pane, jste caj? Jo, ten vypadá, že mi nebude ubližovat. Tady je to taky pohodový. Počkej, že ten musím vraždit lidi. O, ten je v pohodě. Tady by měl přijet... Tady by měl přijet nákladáček. A už si to tady fajruje. Pane, já bych poprosil. Pane Nebiloch. Prosím vás, vystupte mi tady. Já se s dovolením vezmu. Co jako s tou tyčí na mě chcete zkoušet? No, zbraň už o tom. Já si teď říkám... půjčím tady tenhle ten... pěkný vůz. Nastartuju ho. A jdu to tady s ním vyřídit. Pane, jste proti nebo pro? A nevím, ale spory se to jako sejmu. Tak preventivně výtah. A to nevypadá tak agresivně. Tak kde pak tady máme? To jsme za nějakýma kontajnérama, že jo? To je určitě ne. Tamhle jsou. Dobrý den, pánové. Vlastně tady sešlo, panečku. Někdo mě tam blokuje. Já to nemohu dost výkonný motor. Já potřebuji trochu rozjezd. Tím tě nestřílej na mě. Já jsem to tady chtěl vyřešit bez střelby, ale tak, co mě tam blokuje? Ha, ty jsi hloupej. Všechny vás tady přejedu. Hej, ty vůbec, ty jsi mi prostřel gumy, jo? To je pěkně hnusný, abys věděl. Oži, počkejte s tou střelbou chvilku. Fakt, tohle je taky jako docela bezbolestný, já mu rozetím kosti nebo tak něco. Ono to jako cítí tenou chvilku. To není, že byste třeba krváceli 4 dny, nebo jak. Jako může se to stát, ale já jsem opatrný. Tak prosím, neuskakujte, bude to pro vás lepší. Umřete tak jako tak, hoši, fakt. Nemá to smysl, nemá to cenu. Prostě se nechte zabít. Hele, teď uskočíš sem. No, já jsem to věděl. A teď ty, prosím tě, kde seš? Stojí na tom místě, no, tak. Takže ty máme dole, já si od jednoho z nich vezmu to místo. Tak, pánové, kdo další si to se mnou chce rozdat? Nikdo? Tam je Hindenburg, typ poletí Neon Jones za chvíli. Tak halo, ale, chce tu někdo? No, jasně, že tady. Bohužel. Ten pán se tam jako krčil a chudák nechal, aby se mu něco stalo. To byl Frank! Aj. Tak ale, ty už mě nepřejedeš. Teď to je mu tak jako hopem, teď se s ním prostě nebudu srát, žádný vyjednávání, vím, že to nemá smysl. To je prostě zabiju. Přestaň střílet, ty hovado. A ty, okamžitě zastav. Zastav, ti říkám! Zastav! Prostě poslechne. Co děje se to, že teďkon chcípne. Počkej, já budu zabít. Cípni. Dobrý. Je zase tak hezky obědu, tam je trochu naberu a všechny je po obědu. Ne! Otoč se zpátky! Aj. To jsem úplně nechtěl, aby se stalo. A došli mi náboje, to není vůbec dobrý. Potřeba vyšel blíž, jako tu upilovanou nezabiju. Zrovna 1911, to je dobrý. Tu mám rád. To se asi mohl jako povšimnout. Plesk! A je po něm. Tady bude na nějaký věži. Ten capek s ostřelovačkou. Nedává docela rány. Umři. Au, prosím tě, nestřílej do mě. Chceš mě zabít? Došli náboje. Aj. Potřebuji tě na blízko. Prosím, nestřílej, neplejtvej ty náboje. Já budu potřebovat. Už je vyplejtval. Aj. Iii. Vy tak plejtváte těma nábojema, či mám jako střílet tady, nenápadně, a tamhle se krčí. Umři, netrefíš, ani se nesnaž, netrefíš mě. A on je tady další, ten mě ale jako může trefit, ten je trochu blíž. Tak on se mě trefil. Vem tu lupadu. Dobrý, Franku, co ty tady jako děláš na té zemi? Tome. Franku, posílá mě Don a asi víš proč. Vím proč, já vím. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Proč si to pro Boha udělal? Tome, já už takhle dál nemohu. V poslední době zařvalo strašně moc lidí a
Já na tohle nemám žaludek. Připadá mi, že dřív, když jsme s Donem začínali, věci fungovaly nějak jinak. Možná jsem se změnil, možná se změnil Don, možná jsem na to už moc starý. Ale tohle je válka. A já už v ní nechci dál bojovat. Mám dítě a chtěl bych už konečně trochu klidu. To by ale snad šlo i nějak jinak. Nemusel si nás podrazit. Oni za mnou přišli a já to vzdal. Mají moji ženu a dceru, Tome, a jestli jim nedám ty knihy, zabijou je. Dřív bychom to asi řešili násilím, dostal bys je z toho ty nebo Pauli a sam, ale já už nechtěl riskovat. Nechci o ně přijít, Tome, to bych nepřežil. Řekli mi, že když udělám, co chtějí, pustí je a uklidí nás do Evropy, kde nám zařídí nový život. Policie? Policie tě vydírá a chce pozabíjet tvoji rodinu? Od té doby, co jste s Paulím zabili toho Billyho, tak v tom jedou Poldové společně s Morelem. Ten radní, Billyho otec, se dostal na svoje místo díky mafii a tak to k ní nemá moc daleko. Morelo se měl postarat, abych mluvil, a policie potom měla zlikvidovat Dona. Obě strany by se zbavily největšího nepřítele. Obávám se ale, že situace se poněkud změnila. Kde jsou ty knihy, Franku? Já je nemám, Tome. Ty už jsi je dal? Ne, Tome. Řeknu ti, kde jsou, když se postaráš o moji ženu a dcerku. Měli jsme se potkat tady na letišti. Někde je tu musí držet. Klidně mě potom zastřel. Jenom se postarej, aby byli v bezpečí. Dobře, ale potom mi dáš ty knihy, Franku. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecal. Tome, aby tě náhodou Frank jakože nepřekvapil. Viděl jsi, jak utíkal? Co když najednou prostě vyleze potom z tožáru, přehoupne si ty poutaté přes tohle sto a tak si odkráčí pryč, zdrhne ti. Jako nenapadlo. Hej, nemě to je přerušet střelbou. To je neslušný. Jako mužko máš Aha, já střím dout. Hej. Musí oznámit třeba svůj příchod nebo tak něco. Někoho jsem rychle poslete. Hej, drž hubu, ty hajzle. Dobrý den. Vy jste Frankova žena? Oh, vy jste nás přišel zachránit, jsem vám tak vděčná. Kde je Frank? Je tady. Počkejte tu, hned se vrátím. Čau, dítě. Tohle z toho je jediný dítě, který je v celý mafii. Jiný dítě tady prostě není. Má to celkem logický důvody. A nevím, se mi bylo podle mě jako... Dobře, asi by to bylo divný, kdyby se jeli po ulici a prostě přijížděli děcka, jo, to není dobrý nápad. Jsou v pořádku, Franku. Pojď se mnou. Marč! Tati! Panebože, já se tak bála, Slato. Díky bohu, že jsi díky v pořádku. Tome. Slíbili mi, že mi dají letenky do Evropy, až jim dám ty knihy. Ty letenky tady musí někde být, mohl bys jim je prosím tě přinést. To můžu udělat, Franku. Pošlu Marč a dcerku do bezpečí a pak to tady můžeme spolu vyřešit. Počkejte tu na mě. Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. Tak lidi, kde jsou ty lísky? To se nepamatuju. Měl u sebe tenhle cápek? Ne. Tak podle mě budou v té vstupní hale, kterou jsem přišel. Ježišmarja, tady to klouže. Co jsem na ledu nebo co? Jasně, že jsou tady. Nemůžu. Teď chci... Kde jsi? Sebe jsem mám dostal infarkt. Ne, prosím, smiluj se, nezabíjej. Víte co? Smilujte se, mám a ty máte hadry na hadry, ha? Ha, hadry na hadry, chápete? Já jsem mu vaše fáru jenom. Máte na splátky? Tak teď už máte jenom ty splátky. Já tady neprojedu. Sakra. Tak máte i auto, no, trošku podřený, ale to se třeba zalakuje, já nevím, jak nejsem automechanik, autoservisák, no. Ten, který prostě opravuje nárazy od auta a takové věci. Chápeme se, ne? Už to nesu. Tady je máš, Franku. Děkuju, Tome. Jen se rozloučím s Marč a s Alicí a můžeme se postarat Franku, o obchod. Ty nepoletíš s námi? Co? Nejde to, Marč. Máme tu s Tomem jeden poměrně závažný obchod, o který se musíme postarat. Viď, Tome. Franku, jenom mi řekni, kde jsou ty knihy a odleť s nima. Tome, jak tohle vysvětlíš Donovi? No to se nestarej, to je můj problém. Kde jsou ty knihy? Tohle ti nikdy nezapomenu.
Tady to je klíček od bezpečnostní schránky ve First National Bank v downtownu. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Vezmi si ho, Tome. Díky. A Tome, děkuji ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí. Pro Dona si mrtvej, Franku. Jestli zjistí, že nejsi, tak to ani zdaleka neskončilo. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Bůh ti žehnej. Ahoj, strejdo. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frank v autě. A teď jsem to měl být já, kdo bude zabíjet přítele. Jenže jsem to neudělal. Nečiň druhým to, co nechceš, aby bylo činěno tobě, nebo tak nějak se to říká. A já nechci, aby mě jednou Paulí oddělal. I když dneska jsem mu k tomu dal důvod víc. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Doufám, že mě má rád aspoň tak, jako já Franka. A mi to prostě spadlo. A ono by to mělo být uložený, takže na to cajk. Ale no tak, to se to fakt uložilo naposled tady. Ty to ani neskoušej. Vy chcípněte taky. Asi si myslíš, že ty mě zase vystrašíš. Tak to fakt ne. Co jsi to řek? Seráš, kdyby zdržel hubu, tak se ti nic nestane. A ty taky chcípni. Vím, že podvádíš svoji ženu. Ty vůbec nic neskoušej, jsi úplně marnej. Co si se tady krčíš, už se mohl dávno být v prdeli. Skurvený letadlo. No tak tohle bylo to nejpřesnější zaparkování v mafii, co kdy kdo v životě učinil. Jsem ráda, že si nás zbavil těch darebáků. Policisté a chovali se hůř než gangstři. To je ten, který jsem tam přel? No tam furt stojí. No to je idiot. To ne, hele. Za to si můžeš sám. Za to si regulárně můžeš sám. Ale teď se mi drkli do neboštíka. To vám jako neodpustím. Jedna věc je, když jako mě tady naháníte, a i když mi drknete do neboštíka, to je jako druhá věc. Já ho musím dovíst v tom stavu, v jakém jsem ho dostal. Se nemůžu dovolit jen tak prostě přivíst pomlácenýho neboštíka s modřinama a tak. Jsem rád, že jsme to vyřešili jako civilizovaný občani a můžu pokračovat ve svém úkolu. Ty se tady neválej bez děláků, že brdě třeba na Václavák. Frank mi nelhal. V bezpečnostní schránce byl kufřík s účetníma knihama. Vyzvednout je nebyl žádný problém. A ty jdeme k Lukášovi. Každopádně to udělám až přištíl, protože tenhle to nestihnu. Děkuji moc, že jste se dívali. Mějte se krásně. Zatím, dar.